Ahoj, jsem Aki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. Dneska si jdeme zahrát Mr. Crazy Carnival. Dobrý. Máme tady takovýho zajímavýho klauna, má strašně dobrý zuby. Dáme si asi easy mod, protože toho hard bych se stále jako obávala. Sice už jako to objekt však vzdáváme, ale furt by to asi nebylo ono. Vendou už je tady taky. Ano, ano, jsem tady, dobrý den. Ano, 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 seš tu. A jdeme tady teda do hlavy toho klauna, který nás teda tady bude provádět zábavou. V podstatě ber to jako vstup jako do nějakého cirkusu, když to tak by řeknu. No, no, v podstatě jo, karneval, cirkus, v podstatě to je dost podobný a měli jsme fakt mega cool výtah, ten byl fakt dobrý. Jo, ale trošku se zastavil trošku vysoko, nemyslíš? No, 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 jako taky jsem si to říkala, a ne, že ne, teďka jsem si říkala, že tady jako třeba propadnem, jak je tady tohle, do prdele, utíkej, pardon za to, za ten výraz, ale utíkej. Aha, dobře, tak kdo to měl sakra tušit za náma? Nevím, nejradši bych se na to šla podívat a ne, že ne, moc není jako vidět dopředu, kam pořádně máte jít. Je, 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 počkej, co tady jde před náma? Do... Aha, ono se za mnou zavřelo. Počkej, já tady čekám na tu příšeru, já ji chci vidět. Pak ji chce vidět. Asi je dost pomalá, anebo prostě už nepřijde. Píš asi nepřijde. Už to vzdala. Ano, už se mi to zavřelo a vypadá to trochu jak pusa nebo něco takového. A mám tady obří, pak obří pasti na medvědy. Tak ty, ano, na medvědy, takže když se to automaticky dotkneš, tak automaticky prostě nemáš nohu. Nemáš, no já si myslím, že spíš nemáš hlavu, anebo teoreticky, teďka poměřuju, jako když vás to cvakne, tak si myslím, že ne, že byste neměli hlavu, ale myslím si, že vám to ucvakne tady mozek, ten horní, teda horní část lebky a viděli byste mozek. Jo, to je pravda. Takže jako, jako tak či tak umřete, jo, jednoduše. Taky to, nenamlouvejte se nic, prostě chcípnete, ano, jo, ano. Ale my tady řešíme, co vám to jenom ušmikne, jo. Přesně to je, totiž velmi důležitá otázka. V realitě byste měli po noze, buď by vám ji jako zachránili, nebo amputovali. Jiná možnost by asi nebyla. A tady by vám to ucvaklo kus hlavy. No jo. A to bych fakt jako nechtěl, ne, že ne? Jo, já asi taky ne, já asi taky ne. Navíc jako ten mozek zrovna není třikrát krásný. A tady máme obrazy bez obrazů, všimli jste si? Všimla si z toho, jak se to prostě jakoby, jak to říct, zmenšuje ta místnost. A jo, takový optický klam. Jo, úplně šílený optický klam, docela dost se mi to líbilo, jo. A teďko mám černo před ksichtem. Před ksichtem, spíš černo na monitoru. Proč jsme najednou tady? To máš sebrat míčudu? Já mám páru. Yeah. Vezmeš míčudu. Maki. A jste jako, má, prostě driblujeme, jo. Driblujeme s míčudou. Dobrý driblování tady, že, no. Že jo, a teďka si máme teda trafit tam. Ježma, co to je za zvuk, já bože. Já nevím, co to bylo za zvuk, ale bylo to fakt divný. Svým. To nevypadá máš jako voda. Plavat dolů? Ty máš plavat dolů! A vždyť vidím. Já také vidím úplný prd, ale musíš právě plavat. Find the button! Vážně, tady musíš najít button, ale on je celkem jednoduchý. Já úplný houby vidím. Jsem ho zmáčknul několikrát už. Jo. Já, lidi, mám světlo, takže fakt nic nevidím. Hele, pluj dolů, pluj dolů. A pak pluj jakoby směrem ty dál. Žárovce? Já nevím, kde ne? Je dolů. Furt dolů. Tak plavím dolů, já vidím furt černo. Budu se muset jít zatáhnout, protože podle mě se na jednom místě furt. Až tak. Ne, jako fakt, já nic nevidím, já si jdu zatáhnout. No, budu doufat, že už teďka uvidím. Jo, neuvidím. Můžete mi říct, jak tohle sakra někdo může hrát, když tam je úplný part vidět? Vidím tady žárovku, k čemu je tady nějaká žárovka? Nevím. Já prostě... Podle mě k tomu, aby si něco věděla, no. Plavu za klukem, to je nejjednodušší. Ah. Teďka už tady mám ten fight button, a kdeže ho najdu? No, koukni se kolem, je to červená, ta červená věcička. A tamhle, mám to. Ečko, zmačkla jsem to, ano, otevřelo se mi to a jdeme za žárovkama. Nikdy jsem nenásledovala žárovky, a ne, že ne, teďka vidím, jak mám hrozně zaprášený monitor. Máš ho hodně zaprášený, to máš pravdu, no já už jsem si toho všimnul několikrát, říkal jsem si. Mám jí to říkat, nemám jí to říkat, zase dostanu facku, takže nic. Teďka to vypadá, kdybych tě byla. Ano! Víš co? Ne. To bylo pro tvoje dobro. Jako to, že jsem spadl? Jo. Tak dík, no. A ježiši,
Tady máme klauna jako pod náma. Nežine fakt ty zuby má hodně dobrý. Asi má hodně dobrýho zubaře, že mu to takhle jako vybrousil do těch špiček. No, já hlavně nechci říkat, já jsem zrovna chtěl říct, že má teda docela dost mizerný zubaře, když má úplně zadáně žlutý zuby. A to jo, to je druhá věc. Ale jako, že mu to vybrousil do těch špiček, tak je to fakt dobrý. To jo, to máš pravdu. Tady slyším nějaký zvonky. Look for objects to stack. Jo, počkej, my máme dát nějaký věci na sebe. My máme tady nějaký barel s těma, s fazolema. Ale koukej. Fazolema. Koukej, mám já. No, můžeš tam prostě dávat věci takhle na sebe, aby jsi udělala jakoby nějakou... Platformu. Platformu, ano, přesně jak říkáš. Tak, mám tohle, ještě tady nějaký krabice, pojď, něco mi tam naházej. Teďka si myslím, že už by mi stačila asi jedna krabice, že už to jako zvládnu tam vyskákat. O, i když... Na to skvěle zkusím, no, uvidíme, počkej. Ještě je blbý, že když tam jsou dva, tak prostě i když tam nejsou ty věci, tak i tak vám to jako trošku... Já taky. A můžem tady nastoupit? No, nastup, pojď hop. Ne. Jsem tam. Dobrý, jsme tam, a jdem. Romantika. Romantika a já radši skočím dolů, abych... Ne, co? Jo, chápu. My pojedeme i na horský dráze, my pojedeme na horský dráze, tam chceme rychle, šup, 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 díkej. Jo, no, ale to tady ta tmavý jak svin, že skoro nic nevidím, jo, jako žádný vstup. To je šílený, okej. Okay. Tak jedem, každý. Ty jsi mi ujela? Jdeme jako první osobou. Ne, to vypadá divně, jdeme takhle. Tak, já už tak jedu. Sebe ve vozítku. Ty, to jsou nice. Se šupy, uví. A vrtule, 360. Vrtule? A dojeli jsme do kanálu. Do kanálu? Nechtěla bych možná z horské dráhy bych nechtěla skončit v kanále. No víš proč, že dokončíš v kanále? Rovnou, že se můžeš vyzvracet. Jo, to by možná dávalo smysl. Vážně, Vašku. Pardon, já jsem se Ty jsi už vyzvracel. Ano, já jsem se teďko vyzvracel, přesně tak. A tohle je co, jako... Jich se jako nesmíme dotknout, jo? To tam máš, já nevím, no, počkej. No, uvidíš, jaký krásný... Yeah. Já jsem se lehtečka jak svině. Dobrý, já jsem se nedotkla, takže díky bohu, že to nezažiju, ten scary face tady přes celou tu obrazovku určitě. Čmare, už zase! Vážně? Jo, já jsem to neudělal na schvál. Mají strašně hezký drdůlky. No, jako maj, no. Kurva, se to vykašlu! Celkem hezký jako na tebe koukat takhle. Jak to mám dát, jak jsi to dala? Normálně skákala jsem. Dobrý. Dobrý, dopr! Kurňa už, ale! A dobrý, já si myslím, že na čtvrtý nebo pátý pokus už by to teda taky, mohlo dát. Taky, slyším. Cože? Já jsem si zase vypojil sluchátka do žitě. Až z toho mě chceš těkat, takže bacha. Moc tam třískáš do toho stolu. Chudák stůl. Tomu stolu by se směl omluvit. Teďka až teď jsem si uvědomila, že mě Vašek neslyšel. Ty to říkal? Jo, ale já jsem ti tady promlouvala do duše. Já se na to vykašlu. Jak to mám sakra dát? Nepospíchej. Vždycky popojí a spíchám. Vendo, já vím, že pospícháš. Popojdu, skočím, ale prostě se tam vždycky objeví ten podělaný klaun. A že ne... Tík jsem dávno za ním! Jak je to možný? To bude tím, že touhle cestou právě nesmíš jít, ale musíš jít tudy. To je blbost. Šla jsem, jak jsi šel předtím, až sem, ale tady skáčeš sem. Sem? Kam? Má ty jsi dement, ty vole. Kam koukám? Kde stojím? No, jsem tady. No, teď skoč sem. Zase. Dobře jsi skočil na jeho ruku. Tohle člověk zašidivý si myslím. No já taky, když vidím furt ty jumpscary, že? No vidíš, že jsem žil úplně kudy, dobrý jo. No tak za to já nemůžu, jestli se šlama. Blbost. Je, můžem dobrý. Si vzít balónek, nemůžu, sakra. Škoda. Tady asi zase poběžíme rychle, ano. Mm-hmm. To by si, já přesto musela přejít. Mm-hmm. Jsi přesto nepřeskočila? No, nepřešla? No, přeskočila jsem, no. Aha, jak člověk má vědět, když to vypadá úplně stejně, jakože něco, co vás chce zabít? Jo, ještě ty si musíš ještě vyhýbat těm klaunům, co tam jsou. No, vidíš. Jde. Tak naraz do něj, prosím. Ne, jsem tu. A škoda. Hup. Krása, vidíš, to vypadá úplně stejně jako tohle, takže přejdi přes to a budeš rychleji. Jasně, tady, ne, je, za náma. Tady nás bude něco. Jsi si tím jistý, že za náma, protože to stále nevidím. Já to taky furt nevidím, ale předpokládám, že jo, je to za náma. Jo, něco tam je. Ježiši, no to je veliký, trošku to vypadá, nevím, k čemu bych to přirovnala.
A má to vytáhnout jednu ruku. A je to mega rychlý. Proč je to tak rychlý? Nevím, ale je to pěkně děsivý teda. Už nekoukám radši dozadu a radši běžím. Protože... Mě to dohnalo. Jsem v kanále. Mě to dohnalo to, že teďka na něj nebudem koukat a budeme se snažit teda utíkat po těch stopách. Je dobrý jít přímo po těch stopách, anebo to švihnout? Švihnout. Dobře. A už to tam dupe. Tak dobře, švihám to přes ty strany a nekoukáme dozadu. Jo, zní to, že to je strašně daleko za mnou, ale buchví, jako jo. Dobrý, to bylo máš totálně za mnou ještě hodně daleko. OK. Jako jo, no. Je. Yeah. Boss fight. Co tu máme? Tři koule? Já nevím, co to střílíme. WTF? Jo, musíš to mučit. Ježiš, oni jdou i z druhé strany, bacha. No, ono jich tady jde docela dost, jako teda, co si budem. Já jsem psal chvilku do chatu, kurňa. No, tak... Já jsem teď umřel. Nemáš psát do chatu. Kvůli tomu, že jsem psal omylem do chatu, tak jsem umřel. Děláš si ze mě legraci? To je blbý. Ta hra mě už fakt začíná vytáčet, to si jako nedělám legraci. Jajajajajaj, a já mám posledního, dobře předposledního, ne, byl to poslední, a jdu zase na horskou dráhu. Zase? Zase tady je horská dráha, taková červená. Mám čekat, nemám čekat ten do? Čekej Maki, já to už dodělávám, už to budu mít hned hotový. Dobrá, čekáme Nevendu, než to dohraje. Mám to, dobrý je to. Skvělý, takže jdu, skočím do krásného... Fialovýho vozíku. Už jsi skočila, no? Jo. Tak já jdu. Čau, měj se. A jestli budeš dělat znovu boss fight, tak se ne, zblázním. Nemusím, ale ty kdo měl čekat, že tam bude díra? Ty. Ne. A vidím tvůj vozík, jak tam měl přede mnou. Já můžu furt střílet ty střely. Já je teďka teda nemám už u sebe, protože jsem umřela, že jo? A jdem asi ke konci, sebe, bych no. řekla. Ano. Ano, moje krásná postava tady je, ano. Dostala jsem badget. Maky, čuš na něj. Easy. Server top time, jsem on to dal rychlejc než my. No, že jsme tam chcípli. Není fér. No tohle. Co, to se dá. To se stává prostě, jo. I v horších rodinách. I v horších rodinách, ano, přesně tak. My jsme nejeli na závod. Ano. Jsme nejeli na závod. Kdyby jsme jeli na závod, tak bychom nemohli mluvit. Takže... My jsme to jeli na kvalitu. No to asi taky ne. To radši pomlčíme. Já doufám, že se vám to líbilo. Přesně, to by nevyšlo. Já doufám, že se vám to líbilo a my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.